ale má tuši. Kokos, dobře. Ještě jako za ty zdíne, pošahnej drby. Hej, ten debil je imunný, jak to... Jo, aha. Aha, kaka. Me dispeluj do piči. Ty pičo držu. Ty si dobro. Peču lamu, ako si tu nevidel, Denisa, toto fakt, ty kokos. Ale videl. Ani makra si nevieš urobiť. Ja ho nechci urobiť, on si nechci urobiť. Aj? Hej. Keď prostili ako ty. A tu ich držu do týma. Streli mi jednu, ty... Gaj. Čo si to řek? Niekto mi... Cože? Hej, ty seš úplnej debil, ne? Jebe ti, zem. Denis, klins. Hej, a čo sem akože? No dobre, piči, kamko. Denis, dispel. No spíš, ale bachom. Prehrali sme arenu. Nedohyluješ ma. Do piče! Do piče! Do piče! Do piče! Do piče, do piče, do piče, do piče! Do piče! Do piče! Do piče! Asi debil. Kokot prijebaný, tebe sú na piču makra, ty ani dispel nevieš ty kokot. Ty si fakt total čurák. No piči. Asi debil. Kokot prijebaný. On behal ako kokot, žiadny stun tam mu nedal, žiadny stun, úplne žiadny. To je, ty si tady nevětší lama, tak drž hubu a nesvádějte to na ostatní OMG. To je, ty si tady nevětší lama, tak drž hubu a nesvádějte to na ostatní OMG. Ano, no veď však jasné, to preto som lama, že mám najväčší damage zistý varení, však. Ano, no veď však jasné, potom. To preto som lama, že mám najväčší damage zistý varení, však. Matúš, OMG, buď zádu, ty si fakt tupec. Tak on mu nedal oný sáp, čo? Ne. Ty si fakt takový piča. Kontroluj šamana vyjebaného, nie? Ne. No tak ho do piče. Kontroluj šamana do piči. No nie, tak koho kontroluješ ty kokot? Nikoho. Debile posraný, bo celý to sereš. Mhm. Vravíš ty Denis? Jo. Tak to si frajer. Ja viem. Keď nehráš arenky 18 plus, ty kokos, tak... Ty Matúš, dělej! Drž piču, ty kokos. Freedom mi ho, no! Ty Matúš, seru na tebe. Však ser. Matúš, ty vole, dělej něco! Ti ty tam deka běháš doleva, doprava, jak devíč tupec, hej, fakt. Hej, ale nastarte si. No veď čo nehiluješ, ty buzerant? Ty debil, idíš do nebeče. Hej, idú po tebe traja, ale s Capeondro, zaujímavé. Jo, když tam vidí Blaystonu, tak to dává, víš, takovou, jak si jmenuje. No. Long Ego, 5600. Plošný, víš, a když cípáme oba, tak se snažíme uhýlovat jeho, zároveň mě, ale to dobré. Prostě nejde, protože ty tam stojíš a čumíš jak největší debil. Mhm, hej, dobré. Zároveň, ale ne, samozřejmě, no. Samozřejmě, ty to nevíc sereš, vole. Posledně ty to rovná tvoje vole, a to seš OMG, Protect Guardian, který jde furt v ty Protect Stancer. Takže stačí ho dát třeba PSK, a pokud bizar, ale ty ne. No. Ešte čo mi nepovieš? Ty si dal stun? Dal si mu bublinu? No dal som stun a on měl bublinu od začátku, vole. Potom si ich cipal ty, tak si mi dal tobě a ty si to vedneš jen, protože jsi asi úplně vymatoval. Ty máš koľko tých bublin, počúvaj ma? Tých máš 20, nie? Ne, ty si dal od mě, jemu bublinu. No, počkej, Divine Sacrifice je taky bublina, takže jedna bublina, druhá bublina. Pojď ma jebať, aj tak dostávat. Vyliš mi prdel, jo.
bože, Denis, Denis. Hele, Divine Protection, třetí bublina. Mhm. To je riadna bublina. No to je riadna bublina, ty debile vole. Redučuje damage o 50% na 12 sekund, ty debile. Hele, víš co, tady máš víc doma držů. Ty vole, ty jsi fakt takovej debil. No jasně, protože to nalítí jak fakt jak debil. Ty vole, Matuša, ty jsi furt na montový, já jsi prdel. Ty trapko. Ty jsi ještě teďka na mountově, já si prdel. Mhm. Jsi fakt největší noob, ty vole. Jsi nedal ani jeden posraný spell. Na čo mi dáváš pičoviny jako výzdom? Já jsi tě zvrátil Kinga, ty debile. To ma netrápí, dal si mi už výzdom, tak to se neopláčí. No já se ti ho vrátil, takže drž hubu. No tak to může mať úplně v piči, ti věš jako. Jež víš co, drž hubu. Užij se vyjít doma sráči. Ne? Žil jsem si ho. Když robit pičoviny, jdem si a já z toho robit piču. Čak tak jo, ale já si to užiju víc než ty, víš co? Ne, tak jo. Přece bych vás tam nenechal, mý milí kamarádi, že jo, Matuš? Mhm. A, vyzdom. Tak si to líbně, ne, ty debila. Prapsuj to, Ondro, a hoď to na internet. Já na tom to se byl strašně dlouho smát, to byl strašná prdě. Co? Slyšíte mě? Jo. Okay. No, kdo by nepočul ten přijebaný hlas? Já jen třeba někdo jde ještě víc přijebanější. Hmm. Okay. Taky jako... Čím okudu na tebe, když tak. Taky jako si ty přijebaný, to už jasně nejde. Dávaj kľudne výzdom a hneď to úplne upíčuješ. Keď mi budeš dávať prijebané buffy, tak to budem lilovať furt. Tak jo, tak ja to ani nebudu joinovať. Tak kvôli Matušovi, on to deblíve. No, tak ty sa rozhodni, aké buffy ideš dávať, kámo. No a ty sa rozhodni, jestli si fakt takový debil, nebo jestli to jenom děláš. No ja to mám úplne piči, vieš ako. No ja taky celkem ako. To je u toho Vovka, to je taková sranda.